Ahoj všichni, my vás vítáme u našeho druhého podcastu. Dneska jsme si pozvali naše penistelky, které určitě všichni dobře znáte. Budeme se ptát na rodinu, jazyky, osobní otázky a i různé trafosy. Padnou si i otázky, na které se normálně třída neptá. Co mám já? Padají otázky, na které... Čekejte upřímnost, smích a možná i nějaké překvapit. Tak se podle mě usaďte a jdeme na to. Prostě zdravíme naše skvělé dvě paní angličtinářky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak ještě než se pustíme do větších témat, tak máme Nemáš. otázku, jak se dneska máte. Jo, na to, že je pátek, tak já jsem mám moc hezky. Dneska byl pěkný den. Co ty, Kristý? Já taky myslím, že dobrý páteček. Krásný. Co vy, jak se máte? Jo, super. Dneska docela v pohodě pátek. Konec pololetí. Přesně. Jsou šťastný. Tak teď se přesuneme už konečně na lepší otázky. A já bych se rád zeptal tady paní Bělehradový, jak se má Vojtíšek. Vojtíšek, no 2:30, tak to bude za chvilku domů ze školky, takže já si myslím, že tady je určitě spokojený. Tak to je dobře. Napůl nemocnej, ale jinak dobrý. Chodí rád do školky. Jako jo, chodí rád do školky, nerad tam spí. To asi mají všichni děti, nevím, jestli vy jste jako rádi spali ve školce, já si myslím, že to nikdo nemá rád, To je pravda. ale jinak jako asi dobrý. Tak to je dobře. Takže teď bychom se chtěli přesunout ke škole a to je otázka, jestli si myslíte, že je výuka jazyků jiná než výuka ostatních předmětů. To se mi líbí, tato otázka, ta je dobrá. Já Tak si myslím, začni. že je to hodně jiný. A já to mám ráda. Protože za prvé máme vás tam míň, což nám potom pomůže vás líp poznat. A hlavně ta angličtina je taková, že když už se dostanete na ten level, kde dokážete líp mluvit, tak můžeme probrat spoustu témat společně a já to mám ráda, ty hodiny. A myslím si, že vás i hodně dobře můžeme poznat a jako za mě ta angličtina je v tomhle velká výhoda. To je určitě, to je asi jako věc, kterou mám nejradši, protože učím i dějepis, takže to můžu To trochu můžeš porovnat. no. A tam ty třídy, kde mám jenom dějepis, tak tam ty studenty tak dobře neznám, nemám ten vztah s nima tak dobře vybudovaný, jako tam, kde učím tu angličtinu, protože se právě bavíme o těch jako osobnějších tématech, takže tam pak jako navazujete ty kamarádský vazby, což je jako úplně jako strašně super, takže to je jako velká výhoda té angličtiny a němčina to takhle nemá. Protože ty děcka německy tolik ještě neumí, aby sdíleli úplně všechno, takže to je fakt taková výsada prostě těch angličtinářek, že jako když chce se na něco zeptat, tak se zeptejte paní nějaké angličtinářky, protože to vždycky bude o všech vědět úplně všechno, jako jo. Jo, to je pravda, no. A hlavně každá hodina je úplně jiná, že jak ta angličtina má spoustu toho, co se tam probírá, tak to nikdy není stejný. Ne, to není stereotypní, to nejsou stereotypní hodiny, to fakt ne, no. Takže jo, je to určitě jiný. A když si vzpomenete na začátky, tak co vás na učení nejvíce překvapilo? No, mě třeba překvapilo to, že jdu učit na střední školu. A ty by se shodila i na základku, jako. No, já jsem si myslela, že půjdu učit někam na první stupeň, já jsem si tím byla jistá a pak jsem přišla sem, to se stalo úplně náhodou a takže to bylo takový překvapení, že jsem si říkala, to je vlastně dobrý, to asi chci dělat. Ty jsi chtěla určitě víc, že jo, pak si se hrozně modlila, aby si nešla na Jo, základku. to je pravda. Aby si zůstala Já tady jsem prostě. vlastně přišla s tím plánem, že potom půjdu na základku, na první stupeň a pak jsem doufala, že to tak nebude, no. To je dobře, že jo. Takže Ano, to je skvělý, to je skvělý. Jo, takže no. Ty začátky byly takový hodně jako uvědomění, že tohle je asi to, co chci. Kdyby se vám naskytla nějaká příležitost, šli byste učit do zahraničí? Chceš odpovídat, nebo já? Já nevím, to je strašně těžká, No, to je jako těžká. otázka, která má s sebou jako strašně moc proměnných. Ale Tam jako záleží na hodně věcech, no, protože jak už máte, že jo, rodinu, nebo tady nějaký trošku... koníka. Jo, třeba koníka. No, nebo nějak víc věcí, co vás tu drží, tak odstěhovat se do zahraničí není tak jednoduchý, ale samozřejmě to není nemožný. Musíme chtít jako oba, třeba když vezmu situaci s mým manželem, tak bychom v tu chvíli museli chtít oba a nějak si to zařídit. Ale myslím si, že v našem případě to není úplně nemožný jednou jít do zahraničí. Takže a myslím si, že hlavně s tou angličtinou je to, že to je dobrý předmět. Taktik, zkusit šušen. Který můžeme učit kdekoliv, takže Jako jo, teoreticky, třeba někde se to
Teoreticky by to šlo, no, ale... Určitě. A nechci teďkom. Jo, teďko asi ne, ale nemůžu říct, že bych se tomu úplně nebránila někdy do budoucna. To jako není vyloučený vůbec. Takže když se podíváme trošku dopředu, co byste chtěli, aby se vám v nejbližších letech povedlo? Hm. 2 hours later. No. Já nemám ráda tyhle otázky, Jo. pardon, protože já nikdy neplánuju moc do budoucna. Jako jasně, nějaký věci jsou potřeba naplánovat, ale mě to teda nevyhovuje moc tenhle ten styl. Žití. Takže... Takže byla otázka. Co chci, aby se mi povedlo? Ona ani neodpovídá, bych ne, ale jako já ti rozumím, protože to je, pak je člověk akorát zklamaný. Když si uděláte právě, nějaký velký plány, řeknete si, chci za 5 let dělat zástupce, třeba na střední škole, nebo nevím, prostě něco, tak pak jste akorát jako zklamaný, a když si nic nenaplánuju a pak se to stane, tak jsem jenom příjemně překvapená, že jsem něčeho jako dosáhla. No a mně se hlavně jako nejhezčí věci se mi staly jako bez plánování. Nebo jasně, nějaký věci jsou potřeba naplánovat, ale mně tak nějak to vždycky přišlo jako náhodou, hodně věcí a to je právě hezký. Takže já se omlouvám, Luci, ale já asi nezvládnu jako říct, co chci, aby se mi povedlo. Chtěla bych si koupit druhýho koně do budoucna. Hříbátko. No, jo. To jsi říkala. No, To je jo. hezký. Jo, to je můj plán, no. Egíček. Egíček Egí 2. na druhou. Asi by to byla kobylka tentokrát. A nevím, uvidíme to. To je hezký. Tak Já bych chtěla aspoň kočičku. máte nějaký cíl, který byste si chtěli nějaký jako aktuálně splnit? Teď někdy v nejbližší době? Teď v nejbližší době. Nějaký cíl. Užít si maturák. Jo, ježiš, jo, to je plán, Užít si no. maturák, Ano, to plán jako máme v plánu. Za kolik dní? Za pár dní, ne? To je tak týden za a 10 půl. dní. No, tak to si užijeme, to je dobrý plán. To bude potom zajímavý den ve škole. Druhý den. No, zrovna vysvědčení. Jo. To se zvládne. Asi tu budem. Asi. No my přijdeme. Ale když bych to vzala jako pracovně, cíl, tak pro mě třeba, já letos poprvé učím čtvrťáky a to pro mě je docela zodpovědnost, takže je chci dovést pěkně k maturitě a být tam s nima a prostě je podpořit. A nějaký osobní cíl, tam bych klidně možná zařadila toho koně, nebo nějaký, že bych si pořídila druhýho, ale to je otázka třeba ještě 2 let. To je hezký. Každý má vlastně jakoby nějakou věc, kterou by chtěl ještě zkusit, ale neskusil. Máte něco takového, co byste si jako chtěli zkusit, ale ještě jste si na to netroufli? Chceš odpovídat první? Já si to musím promyslet. Jako já určitě něco mám, ale... Nějaký Teď si bungee jako- jumping nebo Ne, něco ne, ne, takového? Jo, to bych šla klidně. To bych šla. No, děkuju za tip, to bych šla. Ne. To já určitě ne, ale jo, já vím. Já bych strašně chtěla jít do Japonska. No. Já jsem si kdysi na to našetřila, je to takový ten můj celoživotní jako sen, co každý jako asi má nějaký, tak můj je určitě pojet se do Japonska. Ty peníze jsem si na to našetřila, ale vyskytla se úplně jiná příležitost, která byla taky lákavá, takže jsem pak využila radši tu. Takže jsem vlastně do toho Japonska nejela a teď mě to hrozně mrzí, takže jako ještě doufám, že prostě jako jednou mi to vyjde, což určitě jo, ale je to jako náročný tam je to daleko, stojí to spoustu peněz, takže to není tak, že se rozhodnu, že letos pojedu, je to nějaký ten plán, takže vlastně taky mám plán, ano, na kterým teď pracuju, ale teď to asi úplně nevidím na prvních jako pár měsíců let, ale jednou určitě jo. To je velký sen. To je hezký. Dobře. Já teď asi nemám nějakou jako úplně cílovou destinaci, kde bych se chtěla podívat, ale určitě taky jako někam ještě věc. Myslíte si, že se člověk dokáže změnit? A pak, že to nebude deep tenhle podcast. Tohle je jediná deep Já otázka. se zatím připadám, že hrozně musím přemýšlet. Tak já začnu, protože jsem s tebou lidem jako starší, takže dovolením, moudřejší, prosím, je to tvé. moudřejší, takže hodně se člověk změní. Nečekala jsem, že se to jako stane, ale když se teď zpětně ohlídnu, jaká jsem byla ve vašem věku, jaká jsem byla, když mi bylo 20, a jaká jsem teď, tak je to jako obrovský rozdíl, až mě to občas jako děsí, že vlastně jako jsem takhle úplně jiná a i ty lidi, se kterýma žijete, se prostě mění a to je třeba na tom jako hrozně těžký udržet si ty lidi, se kterýma žijete, ať už je to vaše rodina, kamarádi nebo partner,
tak s ním vydržet 10, 20, 30 let není jako těžký, ne protože byste je neměli rádi, ale protože se ten člověk taky změní a vy už nebudete s tím člověkem, kterýho jste potkali kdysi dávno, ale je úplně jiný. Takže to se děje tak prostě přirozeně, že se ani nemusí nic vlastně velkého stát, nic se nestane, to se tak děje prostě ani nechcete, no. Takže teďko můžeš taky říct. Bylo to deep dost, jako? To bylo pěkný. Ale my jsme se o tom jednou bavili, jestli si to pamatuješ, že jsem řekla, že jedna jediná jako dobrá, fakt pozitivní věc na tom, když stárnete a jste starší a starší, Jo, to jsi mi říkala. je, že jste jako moudřejší a taky jako vyklidněnější, jako že už nejste nervózní, Jo, to je... jako potkávat nový lidi, nejste nervózní prostě ze změn. Prostě najednou tak jako se člověk jako vyklidní a už je mu to vlastně jako možná asi všechno jedno, nebo nevím, do jakého stavu se dostanete, ale jako už to je fakt jako jiný. No. Jo, to jsi mi říkala, to si pamatuju. Teď, To je dobrý. když se přesuneme k osobnějším vztahům, jak dlouho trvá vaše přátelství? Od jak živa? Já jsem zrovna včera viděla Reelsko na Instagramu a bylo tam, jak si pamatuju, prostě s nějakým kamarádem, jak jsme se stali jako kamarádi. A tam bylo jenom, ahoj, budeme kamarádi, tak jo. A šli. Ahoj, já jsem Market, ahoj, já jsem Kiki, tak jo, tak se budeme kamarádi. Já si myslím, že ty si, Kristi, byla první, kromě Pančelky Korčákový, protože díky ní jsem tady, takže tu jsem znala ještě předtím, ale ty jsi byla první, koho jsem tady poznala, myslím, že to bylo v Ředitelně. A je to, já nevím, 2 roky a něco zpátky, protože jsem přišla v listopadu nebo v říjnu, takže přes 2 roky a zbyl takový můj safe spot potom, že to je ta první, koho jsem tady poznala, taky mám angličtinu, takže pak jsem za ní furt chodila a pak se mnou musela začít kamarádit. Jo, donutila mě, vyloženě donutila. Ne, tak to nebylo vůbec, jako to popírám. Jo, Takže otázka byla, jak dlouho. Takže už přes 2 roky. Prostě, přes 2 roky. Takže když se odhlédnete zpátky, jaký den byl pro vás výjimečný? V našem kamarádství nebo v našem životě obecně? V vašem životě obecně. Těch bylo víc. Moje svatba, to byla krásná. To jo. To bylo první, co mě teď napadlo, takže to bych takhle i nechala, protože zrovna pár dní zpátky jsem si pouštěla videa ze svatby a opět jsem si uvědomila, jak to byl super den, takže Já jsem teďko někomu ukazovala. Svatba. Jo, svůj kamarádce, ona má taky ráda koníky, tak si jim teďko ukazovala fotky z tvojí svatby, jak seš tam na koníkovi, takže... No, to bylo. Tak jsem si na to teďko vlastně vzpomněla, na tvoji svatbu. No, jo, to bylo krásný, takže určitě. To je žádná. A co tvůj den? Já asi narození Vojtíka. To je asi takový jako svatba taky samozřejmě, ale já jsem třeba svatbu asi úplně jako nechtěla nebo netoužila jsem po ní, nebyl to můj jako životní jako cíl. Říkala jsem si, že bych klidně mohla žít s partnerem jenom prostě tak, že bychom spolu žili, ale Vašek, můj manžel, ten svatbu chtěl, takže jsme se pak vzali, takže pro mě to nebylo takový to naplnění toho fakt velkého snu, ale jako když se vám pak narodí, no, prostě jako dítě, tak to pak je samozřejmě asi to nejsilnější, co jsem teda doposavat měla a doufám, že už nic silnějšího nebude, protože to je jako hodně pozitivní zážitek. To je pěkný. Tak máme další otázku. Co vám studenti říkají nejčastěji? Co nám říkají nejčastěji? Jo, to už ale mizí, to už upadá, to jsem ráda. No. Jo, tak... Ne? Ve vaší skupině ne? To jo. Tak jako jsou třídy samozřejmě, asi. Jako ve druhé IT to určitě 100% 6, 7, ale... Co mi říkají nejčastěji? Jakože, no... Jak jsem o tom mluvila na začátku, že ta angličtina je takový víc osobnější předmět, nebo já to tak aspoň beru a mám k tomu takový přístup. Tak občas mi třeba i řeknou jako hezký věci. To je pěkný. Ale jako nějakou konkrétní věc, to bych slýchala to budou takový ty základní věci, jako, co děláme a píšeme test a my píšeme. Nebo na jaký stránce jsme. Prostě slyším, paní učitelko, třeba 160krát za den. Já už vím, máte propisku, paní učitelko. Máte propisku. Ne, stojím si zatím, máte propisku, paní učitelko, protože já už si sebou nosím penál, já ho k ničemu nepotřebuju ten penál samozřejmě, protože používám notebook, ale mám v něm tak 10 až 12 propisek, který neustále někomu půjčuju prostě. A už mám i třeba zabukovaný propisky, že tohle je prostě propiska pro tohohle člověka. A pak mi lidi tvrdí, že to jsou jako jeho propisky, já ne, no to jsou moje propisky, jako jo. Ale oni je už používají tak často, že už jsou prostě jejich propisky, takže já mám jasně.
Já jsem měla úplně famous propisku Good Luck Matyáš, a že tady na škole je docela dost Matyášů, takže byla praktická, ale někam zmizela. Že kdyby ji někdo našel, tak budu ráda, aby se mi vrátila, protože bych ji chtěla. Ale no, jo, takový ty klasický dotazy, no. Nemá To se opakuje propisku, často. to jo, to se opakuje, no. Takže když si chcete odpočinout, jaký film nebo seriál byste si pustili? Já si moc nepouštím filmy, ani seriály. Já neodpočívám filmama. Ale dobře, abych se jako držela ty otázky, protože asi Já vím, já strašně vím. jako- No tak půjde. Jako pustila by si přece Doctor Jo, no to je pravda. Nebo Znáte jestli to? máš ještě jako něco jiného, ale tak to vím, že máš ráda. Ne, takže... tohle je dobrý. Znáte to? Jmenuje to v češtině Pán času. Sama. Neznám. Chyba. Takže domácí Ne, to je úkol. dokonalý. Tam se cestuje prostě časem a prostorem. Takže to, a ono to má hodně sérií, no, je to taky časově náročný. Ale jako to je pravda, to je seriál, ke kterému se ráda vracím. Si prostě vyberu nějaký díl random a pustím si ho. U filmu moc nevydržím, no. S tím jsem zjistila, že mám asi trošku problém. A to už dneska většina jako lidí To už má dneska problém s asi filmem, takže něco. to nejsi jako určitě. Máš něco jako jiný. oblíbený? Já mám absolutně nejoblíbenější seriál britský Červený trpaslík. Aha. Je to taky kultovní seriál, který už je poměrně hodně starý, ale je hodně populární u nás v České republice, protože máme hodně podobný humor. Český a britský humor je takový černý, sarkastický, takže u nás populární, tak ten si vždycky pustím. Čistě ze zvědavosti. Ano, Marčo. Teď se bojím. Viděli jste film 50 odstínů šedi, pokud ano, jak se vám líbil? Já ne. Jsem to Ne, neviděla. ty jsi to neviděla. Mm-mm. Aha, já jo. Ale já si vůbec nepamatuju, jaký ten film byl. Takže asi se mi tak nelíbil. Ne, to už je dlouho. To měla tak být ta ono už spicy otázka, jako. Tak někomu se, Asi jo. někomu Ne, se tak- líbí ty filmy. Já nevím, jak je ten film starý, ale asi jsem ho viděla, když mi bylo třeba, nevím, 15. A moc si to nepamatuju. Tak se ti nelíbil. Asi moc ne. Pak musím podívat, jak jsem ho hodnotila. Tak my teď máme takovou rychlou pauzu. Něco přichystaného. Noží. Tak je čas jít. Tomorrow. No tak s tímhle už se úplně vidím. Ukazuju navíčkat na kameru. Tak když teda trošku odlehčíme, plánujete nám někdy přijmout žádost na Instagramu? Mrk, mrk? Mrk, mrk. Nebo jednomu členovi aspoň? Mrk, mrk? No, já to mám s tím Instagramem takový všelijaký, ale uvidím. Nevím. Až odmaturujou. No, ne, já fakt nevím s váma. Že vy tam prostě vyhrabete něco, co ani nevím, že tam bylo a bude z toho samolepky a všechno možný, takže My děláme samolepky z nových fotek. Jenom jo, z toho záběru, co nechte se překvapit. zablokovat. To je prostě záhada do budoucna, kterou ještě nevím ani já. Takže u vás se toho teď děje i dost mimo školu. Tak jak probíhá stavba? To jsem nečekala, takovou otázku od vás. To je pěkný. Jo, stavba probíhá dobře. Hlavně můj manžel, zdravím, on vlastně dělá takhle řemeslo, takže má spoustu kontaktů kolem toho stavebnictví a dokáže to dobře všechno zorganizovat, takže spíš je to teď jako hodně na něm a já tak nějak dělám, co on mi řekne. Protože ještě je to ve fázi, kdy se v tom tolik úplně nevyznám, takže tam ale jezdíme, no, víkendy prostě trávíme na stavbě, je to spoustu práce, no, ale je to hezká práce nakonec, protože prostě vidíte, jak to přibývá a jak se tam tvoří ten váš nový domeček a to místo, kde prostě budete žít, to je moc hezký. Ale už pomalu se blíží interiér, takže to budu přebírat já. Ne, takže dobrý, jde to dobře. Nehádáme se ani u toho. To se říká, že když se nerozvedete jako u stavební baráku, tak už asi nikdy. Takže my si vedeme dobře. Tak máme další otázku. Kdy hodláte přinést Montyho do školy? Montyho! Mhm.
Co byste mu udělali? Nic bychom mu neudělali. Ne, to byste mu jako Jo. udělali, abych ho sem brala. To si My bychom myslím- se o něj postarali. Jo. No, to jo. Tak to Kocourek. by... Monty, no, kocour. To my nesmíme brát, Tak jsem to by mi, zvířata. Pan to by řidič, mi neodpustil. Kocour. to nesmíme. To nesmíme. To máme To je zakázané. taky pravda, to nesmíme a... Ne, to by nedal Monty Tady psychicky. jako Tam to někdo zakázal. Hmm. Já to nemůžu říct, protože pak už bych si musela hledat to místo v tom zahraničí. To my teda, ale- vystřihneme. Dobrý, děkuju. Jo, jsem to tady začala fotit, ale... jo. To můžeme natočit znova klidně. Ne, ale tak to je jako z očividných Jak chcete, důvodů můžeme klidně hygienických znova. samozřejmě, že prostě zvířata nesmí, kdyby na ně byl někdo alergický, tak by to Třeba asi já. nebylo. Jo, a oni mají tyhle 3 k Montymu také jako zvláštní vztahy, když ho nikdy neviděli. Ale jo, na videohovoru. Tak jo, na videu, to je pravda. Takže Monty je vlastně slavnější, než si myslí. A nebo Eggyho do školy. Já ho úplně vidím nahoře v tom kabinetu jednorožců. Jako, není to úplně nemožný vzít takhle koně do takovéhle budovy. Jestli jste viděli v Iggy, jak byla ta žádost o ruku. Viděli jste to video? Mhm. Tak to byl stejný kůň, který jsem měla na svatbě. Ale oni ho tam brali přes garáže, nebrali ho přes schody teda samozřejmě. Takže není to nemožný vzít koně takhle do města, do nějaký budovy, ale Iggy úplně není ten typ, no. Krásku. Musíte na zážitkový den zase přijít a tam budeme. Ty jsem to nejspíš. chtěla říct, to se vlastně počítá, že jo? Když No, je to jako to je zážitkový pravda. den, školní akce. Už tak jsem to- vlastně jela do práce na koni. Teď otázka pro vás obě. Byla vaše svatba podle představ? Jsem mluvila hodně, já chceš mluvit? No ale byla to tvoje svatba, takže musíš nejdřív začít ty, protože to byla tvoje svatba, tak je to hlavně otázka pro tebe. Jo, takhle. A myslela i tvoji svatbu. Jo, aha, já myslela jako její svatbu, Ne, co je Ne, jako... to je pro obě. Tak to, tak tam budu se teda vzpomínat, až bych si vzpomněla víc na to, jak se mi líbila její svatba, než jak se Jo. líbila Ne. moje svatba, tak ale začni. Protože... Moje svatba byla nádherná. Fakt. To byl krásný den. Protože my jsme si to vlastně zorganizovali tak, aby jsme v ten den neměli moc práce. A všechno jsme tak nějak nechali na kamarádech a na prostě lidech, co nám chtěli pomoct. A bylo to skvělé, bylo to nejlepší rozhodnutí, protože já jsem se chvíli přistihla, že si připadám jako na cizí svatbě, jak jsem se bavila. Že všichni vás vlastně straší, nebo ne všichni, ale spoustu lidí vás straší, že si svoji svatbu úplně neužijete, že máte spoustu jako práce, že nevěsta tam pořád všude lítá a musí všechno zařizovat. Vůbec to tak nemusí být. My jsme si to zařídili úplně jinak, protože jsme to tak nechtěli. Takže to bylo dobrý rozhodnutí. Měli jsme tam skvělí lidi, měla jsem tam spoustu kamarádů, skvělý kolegy z práce a bylo to jako neskutečný, tu atmosféru, co všichni dokázali vytvořit. Takže svatba byla opravdu nádherná. A jo, a ještě navíc jsem přijela na koni, no tak to se stalo něco, co bych si nikdy nemyslela, že se stane. No a místo bylo krásný počasí, jo, svatba byla boží. Na to, že já jsem jako taky byla taková, že asi svatbu úplně nepotřebuju, nebo bylo by mi to asi jedno, kdyby jsme svatbu neměli, tak si říká zpětně, jo, to jo. Ještě bych si to dala jednou. To je hezký. Hm. Já měla taky svatbu teda vlastně ve finále hezkou, když přilídneme k tomu, že jsem ji ani nechtěla, ale udělala jsem si ji tak, jak jsem chtěla, aby mi to bylo vlastně v ten den příjemný, protože mě šlo hlavně o to, že mi třeba není příjemná ta pozornost a že, že všichni na vás prostě koukají a teď jako musíte naplňovat ty očekávání všech, prostě jak se chovat, jak vypadat. Ale což teda není způsobeno tím, že by mi to rodina dělala, ale takže si to prostě v té hlavě vytvářím já. Ale udělali jsme si to tak, jak jsme chtěli, udělali jsme si to na hluboký v oboře, kam vlastně ani jako lidi nemůžou chodit, je to taková prostě lesní obora za zámkem, takže uprostřed úplně jako ničeho, takže tam ani nikdo cizí nemohl přijít a tam pásli se tam daňci, prostě úplně na všech fotkách jsou vidět. Takže vlastně jsme si to udělali takový jako hezký komorní, v takový jako takovým sadu prajabloní, takže to vlastně ve finále jako bylo taky hezký, taky na to vzpomínám jako určitě jako hezký den. To je hezký. Škoda, že jsme se neznali. No, tak to už je trošku dál prostě, no. Teď máme úplně jinou otázku. Jaký největší fail se vám stal ve škole? Sakra, to se potřebuju to promyslet. To jsem vůbec to Největší fail. Když tohle je takový, no, podle mě se mi stávají každý den nějaký failíky, že už to ani prostě neberu jako fail. To už jsou u mě jako nějaký specifický třídy jako zvyklý, že třeba neumím tady odemknout jako dveře, nebo ze začátku jsem s tím měla problém. Takže to už jsme se dělali jako z toho srandu všichni, že jim říkám, nekoukejte se na mě, já to odemknu, já to zvládnu.
Ale já nevím, nějaký jako větší fail, tak nějaký přeřeky a tohle všechno, to určitě taky jsem měla, ale teď si asi nespomenu na nic specifického. Tak asi úplně jako velký Je, fail. ale to bych třeba hrozně ráda řekla, jako nějaký můj fail, ale... A to Musí poraďte mi, tak já vás učím, tak co dělám za faily? Mně přijde, že skoro žádný. Ale... Jsi zorná. Já si dělám faily jenom sama sobě, že třeba No právě. zapomenu klíče v učebně, Jo, takhle. která se pak třeba zamkne, nebo v kabinetu. V kabinetu si nechávám klíče. Jo, s těma klíčema to je A jako končím těžký, jako no. poslední. Loni nebo předloni jsem končila úplně jako poslední ve škole a přišla jsem do kabinetu, neměla jsem klíče, tak byl zamknutý. Já tam měla včetně všech osobních věcí, tak i oblečení a bylo třeba venku jako mínus. Takže si pamatuju, že jsem pak šla za nějakým kolegou. Ten klíče teda bohužel neměl od mého kabinetu, ale byl moc hodný a půjčil mi bundu. Ne, mikinu, abych vůbec došla v tom mrazu domů. A to se mi stalo několikrát, jo, takže... Jako pak přijdu domů prostě a manžel na mě kouká, já tam v tričku prostě nemám kabelku, nemám mobil, nemám nic, přijdu domů, tak čau, jsem doma. Okradli mě. Okradli mě a to se mi stává velice často, protože, a teď už to nedělám, já jsem měla dřív klíče od domu, ještě spojený s klíčema v práci, takže když se mi to stalo, tak jsem si v tom kabinetu ještě zamkla klíče od domu, takže jsem, když pak manžel byl v práci a já přišla domů, tak jsem neměla ani ty klíče, takže jsem se pak ještě dobejvala třeba na sousedy, takže jako jo, to je asi fail, jako docela dobrý, no asi není úplně školní, ale stala se ve škole, takže... No, to jo, s těma klíčema, to je jako... No, já taky nevím, nebo kromě ukradnu jako... klíče od jazykový učebny třeba, který mám v kapse, že jo? Já ty klíče jsou nějaký prokletý, jako pro mě asi. Jo, ale počkat, teď jsem si vzpomněla, jak jsi řekla tu jazykovku, co se mi stalo vlastně. A to bylo, že ze začátku v jazykovce byly jenom přímotopy, než tam se spustilo topení, který teda teď taky úplně tolik nefunguje, a to už je jedno. No a ty přímotopy se musely vždycky vytahovat ze zásuvky, když tam někdo byl jako poslední, aby prostě se něco nestalo, to není úplně spolehlivý asi zařízení. No a jak jsem na to nebyla zvyklá, tak jsem na to samozřejmě zapomněla. A pak jsem si na to vzpomněla někdy třeba v 6:30 večer a jsem říkala, ježišmarja, já jsem nechala zaplit přímo to, co budu dělat. Jsem si říkala, tak třeba paní uklízečka tam byla a já jsem na to nespoléhala. No tak jsem sedla do auta a jela jsem sem večer. No tak to víš, že byl zaplý ten přímotop. Jako nehořela škola, dobrý, ale prostě mi to nedalo. To který by se sem úplně teďkom hodil, ale jako... Jo, no. Bohužel. Dámy a pánové, podpalila jsem školu, jestli o tom nevíte. Jo. A to byl ještě víkend. To jsem mohla zmínit ten příběh, jakože přijedu a ten přímotop hořel. Jo. Jak to za... No, takže to... To se stalo, jenom to nechci říct, jako. Jo, proto tam od té doby nejsou ty ty přímotopy. Ty se hrozně bála, protože to byl ještě víkend. Jo, ano, jo, to je pravda, protože jakoby by to muselo být zaplý až do pondělí. No, takže mi to nedalo a sedla jsem do auta a přijela jsem. No, ale jinak já nevím, no, nějaký fail. Asi prostě taky to zapomínání věcí a prostě, že někam jako třeba, já jsem taková občas neohrabaná, že někam narazím prostě, nebo mi něco padá. No, ale tak. To je asi normální, nemůžem se furt kontrolovat. Když už jsme u té školy, otázka asi, na kterou mi nebudete chtít odpovědět, ale vy to zvládnete určitě. Který kolega nebo kolegyně vám sedí nejvíc a který nejmíň? Tak jestli čekáte, že tady řeknu jako 2 konkrétní jména, že tenhle je nejlepší, já úplně nenávidím tu a prostě chci, aby odešli ze školy. Jako. Přesně. Ne, já si myslím, že to je dobrý kolektiv. To ano, je prostě ano, tak já jsem chtěla taky začít. Máme štěstí na kolektiv. To je jeden z důvodů, proč jsem tady jako moc ráda, jako i kvůli vám studentům samozřejmě, ale máme skvělý kolegy. A jedno v jakém kabinetě, ale myslím si, že jsme fakt dobrá parta a vždycky si to uvědomím, když jsme někde, nevím, na nějaký firemní akci nebo něco, nebo jen tak někam jdeme, se scházíme i mimo práci, tak si vždycky říkám, to je skvělý, tohle to moc nikde není. Takže, a já jsem hlavně takový typ, že mě docela dost lidí tak nějak sedne a nevyhledávám konflikty, takže jako nemám kolegu, kterým bych řekla, že toho nemám ráda. Máme určitě rádi pana zástupce Petra Kubu a pana ředitele Františka Šoltése. A přejeme se, aby mysleli na nás, až budou dělat výplatníci na příští měsíc. Já jsem to řekla, nebo je to tam. To mu pošleme panu ředitelovi na e-mail. Speciálně tuhle část, no. Dobře, jo. v pořádku. No.
Jo, takže máme. Takže jména asi jako... Máme super kolegy, asi ne, takže... ale- No, já prostě... Ale fakt to není Klidně tak, že budu bychom to jmenovat, jako ale nechtěli budem tu říct. dlouho. Ne, ale my to není, že bychom to nechtěli No. říct, jo. To je fakt, že to je Mhm. taková jako konstanta toho, že tady prostě jako všichni spolu celá vycházíme a máme jako dobrý kolegy. Mhm. A když pak někdo z našich kolegů má třeba taky za partnera učitele, tak říkají, že Mhm. v těch ostatních školách to taky dobře nefunguje, že se jako nescházejí ve svém volném čase, že prostě nechodí spolu třeba do hospody nebo něco takového, nebo i sportovat, což taky jako tady se děje. Jo, to je pravda, Takže- no. Že máme takže spoustu to- akcí jako to jsou mimo fakt- školu a no. no, jo, to je právě dobrý, no. To jsou fakt jako nadstandardní vztahy tady. Ale my jsme jako mladší kolektiv, Hmm. že to taky nikde moc není, že jestli jste měli jaký jste měli na základce učitele. Jakože věkově. Věkově určitě starší. No, Hmm. taky to tak jako je, že ten věkový průměr tady je nižší, takže to mi třeba taky vyhovuje. Mhm. Takže další otázkou je, jaký máte názor na naši třídu. Já vůbec nevím, co říct. To je ta nejhorší otázka, úplně jsme se opočili, ne, to ne, samozřejmě. Tak chceš začít jako prostě třídní, že jo, tak asi No to prostě- jsem, no, ale vídám se jako aktivně, že jo, jenom My to je když tak pár. vystřihneme. Ale To ne, to ne, tak nemusíte. já nemám jako špatný názor na vaši třídu, tak jste prostě něčím specifický. Stejně tak jako každá třída je něčím specifická. To jste dlouho nedělali. Ale to, já teda musím říct, když jsem dostala nabídku na třídnictví u vás, nebo ne nabídku, mně to bylo řečeno, že No, budu to nebyla nabídka, ano, to byl rozkaz. tak se mi do toho moc nechtělo. Že jsem jako si nedokázala sebe představit u ajťáku. Já jsem spíš taková, že si rozumím hodně jako s holkama. A vy jste jako klučiší, že jo, třída. Ale jako paradoxně se nejvíc bavím s váma, jako kde tam jste. Jsem ráda, že vás tu mám holky taky. Takže toho jsem se trošku bála, jak to bude. Ale nakonec to je moc fajn. Jsem vás poznala všechny víc a jaký mám názor. Tak asi, jak jsem řekla, no. Něčím jste specifický, ale kdo ne? Každá třída. Ano. Já mám druhou IT ráda a Hmm. už to asi jako třeba vycítila i moje třída, která na druhou IT brutálně Žádlí. jako žádlí a už tvoří jako mím prostě na vás, protože prostě já už nemůžu nic říct, jako já samozřejmě někdy si stěžuju, někdy zase řeknu něco pozitivního, ale tak nějak si všimnu, že ta frekvence je častější než o jiných třídách, takže moje třída už jako fakt jako žádlí. Jo, fakt, protože- jo, už takhle. Jo. Tak ono to ta třída jako vyvolává hodně emoce, jako jo, to je prostě, to není jako, takže jsou třídy, které jsou tak jako poklidný, úplně prostě jedou s tím flow prostě a jako plní to, co má a tady prostě vždycky jsou to takový jako, nebo moje skupina samozřejmě, protože No, tu jako druhou jo, skupinu já neznám, ale to je pravda, mě to ale úplně... moje skupina to jo. je jako vyloženě jako emoční, Jo. jako Já to jako tady jízda. já to tady musím říct, že mě úplně fascinuje, jak jsme si jako rozdělili vaši třídu, jako... Víš, jak to prostě vyšlo, že úplně jste tam rozdílný typy v těch obou skupinách, že já si vůbec asi nedovedu představit učit v té druhé skupině, by mě úplně zničili. Ale já jsem zase ráda, že mám tu skupinu, jako že mám ráda i vás, jako to vůbec jako to, ale No, že já to mám právě pocit, že jsem si sedlo i jako... vybrala na začátku, No, že... ty jsi je hrozně chtěla, Jo, no, já si to jsem je hrozně pamatuju. chtěla, protože Jo. jako já mám hrozně ráda třídy, kde si třeba o něčem můžeme bavit a máme společný témata, což jsem hned vypozorovala, že bude tahle ta skupina, byť bych samozřejmě našla i s váma ty Jo. Ty témata, jsi to tak, úplně věděla, no. tak samozřejmě jako díky tomu, že se mnou jako víc komunikovali, tak jsem věděla, že tam ty témata společný jsou, za což jsem strašně ráda, protože pak ty hodiny jsou takový, že oni se ptají na můj názor, anebo se o něčem bavíme, takže za mě je to jakože super jako třída. Samozřejmě nejradši mám 3G, to jako musím jako říct na kameru, samozřejmě zdravím svoji třídu, úplně vás nejvíc miluju. Tak, ale druhou IT jako mám fakt ráda, myslím si, že jste jako dobrá parta, nebo myslím si, že tam jsou jako i chytrý děcka, myslím si, že tam jsou šikovný děcka obecně. Je tam od každého něco. Je tam od každého něco, ale jako nemyslím jako vůbec, že by to byla prostě nějak jako negativně vnímaná třída. Jo, to jako, si taky nemyslím, to taky, to určitě to ne. jako si myslím, že jste třeba jako i zapsaný celkem jako poměrně jako dobře. Jako šikovný prostě, takže. Jo. Takže teď máme ještě jednu otázku na paní Šelku Luračkovou a to je, jak se vám líbilo v Americe v paní Šelku Luračkovou. Teda Korčákovou. Já na tuhle dovolenou vzpomínám docela často, protože to byla největší dovolená, co jsme kdy měli a bylo to nádherný, tam prostě projíždíte ten západ a ta krajina se tak rychle mění a viděli jsme spoustu nádherných míst, který jsem si nemyslela, že někdy uvidím a když jsme byli v přírodě, někde v těch parcích, kterých jsme navštívili hodně,
tak každý byl úplně jiný. Teď najednou stojíte vedle té sekvoje a řeknete si, tyjo, tak to je teda něco. Pak v Yellowstoneu, že jo, ty různý místa, které tady prostě nenajdete. A nebo i města se mi líbily, protože třeba v Las Vegas to je úplně jak ve filmech, takže to jsem byla úplně nadšená z toho. Jako stačilo nám tam být chvilinku, to si nedovedu moc představit, být tam dlouho. Ale Amerika, to bylo krásný a určitě s manželem říkáme, že bychom se tam někdy chtěli vrátit na nějaký místa nebo zase na další procestovat, protože to bylo moc hezký. Když teďka odbočím krátce k rodině, jak se má Daník a Vašek? Daník. Kolik je hodin? 15:08. Tak Dan teď končí v práci, tak už se má asi dobře. Ne, tak jak jsem říkala předtím, on zařizuje hodně věcí na tu stavbu, jako hodně to na něm stojí, já mu tak nějak se snažím pomoct, ale ne vždycky úplně můžu nebo umím, takže on toho má opravdu hodně, ale musím říct, že si jako drží pořád jako pozitivní náladu a všechno to zvládá moc dobře. Takže si myslím, že se má hezky. Hlavně, protože je se mnou tak. Půjde na maturák? Půjde na maturák, Tak se opak můžete zeptat samozřejmě na maturáku. Jo, no. To jsou, no. To bude podcast s Danem. Live přednost maturáku prostě, jo. A vidím Marta, jak tam chodí s tím kitem a prostě bude se ptát random lidí prostě. Už tady byl nápad, že bychom dělali podcast. Ale jo, pojďme. To je příjemnější, to je taková intimnější atmosféra. No to je, no. Ale jako musím trufnout, já jako musím trufnout Peťu, protože ona říkala, že byla hodně vtipná, takže jako pachali si musím. Jo, tak to my moc nejsme. Jo, promiň, ty moky. Já se snažím. Ty seš víc než já si nepřipadám teda vůbec vtipný. Dobře, krátce. Ne, to jsem řekla blbě. Já jsem myslela jako, že já nedělám vtipy. Seriózní podcast. Jo, ty jsi tam no to jo, no. Že já prostě strašně přepínám do takového jako profi módu. A tak to je dobrý, jako ty máš ty šaty, tak ty musíš být ta profi, jako jo. Já můžu dělat blbosti, protože Stejně máme, vypadá to dobře. Nemocná, unavená, nevyspala, takže a ty tady mě zbývá jenom ten humor, jako už zbývá. A fakt super, že jste nám tohle dali v půlce, že Jo, si s tím to můžeme jako jo. prostě, že si to můžeme vzít do ruky a můžeme si to prostě s tím hrát. Třeba teďkom otázka. Žádná. Nebyla něco, ne? Nebo byla. Jo, Daník a Vašek, já jsem se Jo, nepřipravovala něco, že řeknu. Já už jsem asi o Danovi mluvila. Já jsem se pak, ty jsi se mluvila, já jsem se pak zeptala, jestli půjde na maturák. Tak myslím si, že bylo, takže to jsem jsme už ještě ukončili, neřekla. ne? Jo, ještě jsem neřekla, ale já... No jakože ukončili jsme, žádná jsme ukončili. Já přihodnotím svoji kamarádku asi teda, jako tady teda v tom podcastu. No, tak asi teďko už teda Pačeka Puklová je moje nejoblíbenější kolegyně, no. Co? No to ne. To vystřihneme a To je to nejhorší, co se dneska stalo. Ne, jako, on je to takový, jako, nechci říkat, je přirozený, ale člověk jako je trošku škrobiny, aby vám to neskazil, chceme vám ten podcast udělat co nejhezčí, že jo, takže tak jako, jsme taky jako z toho nervózní, že jo, prostě. Teď asi teda nemáme úplně jako takový jako hezký období v tom, že malý je hodně nemocnej, takže je s ním furt chudák doma, abych já mohla učit. Protože jako učení je mnohem důležitější než zachraňování lidských životů, takže jako je s ním doma víc on než já, ale to je tak prostě, že jako se to tak jako seběhlo, takže chudák úplně unavený, vystreslej. A dneska jsem mu oznámila, že natáčím podcast a přijdu pozdě domů, takže nevím, jestli bude úplně nadšen. Takže ahoj a promiň, já ti to pak pustím večer, aby si viděl, že to bylo moc důležitý, tak se na mě nezlob. Jo. Já ji přivezu domů. No, dobrý, on to zvládne. A teď máme úplně poslední otázku, co vám dokáže zvednout náladu, když máte nějaký špatný den. To je pěkná otázka. To je poslední? Fakt? Můžeme klidně přidat, když jste chtěli. Ty musíme se něco inteligentního. No, já mám spoustu věcí, co mi dokáže zvednout náladu. Ale řekněme, že já vždycky, takhle třeba po práci, potřebuji jít ven. Takže mě se moc nehodí takhle ta zima, že je tma brzo, to mě úplně nebaví. Takže, protože skoro každý den, když je na to prostor, tak jedu třeba že za koněm nebo něco. Takže to, že jsem venku, to mi dokáže zlepšit náladu, to je fajn. A můžeš si něco vymyslet, můžeš něco říct, ale si tím Děkuji, že mi dáváš prostor. Já mám určitě knížky, určitě čtení.
To je takový ten největší relax, když je doma úplný ticho a klid a já si otevřu knížku večer a můžu si ji číst, to úplně u toho vypnu úplně geniálně. Hezký. Já to mám úplně jinak. Jo, tak ale Ale jako, to je fakt, no. To my jsme v tomhle tom hodně no, jako my jsme jiný. právě strašně jiný, že mě Jo, to jako fascinuje, jsme, no. jak se jako rozumíme, ale přitom jsme úplně vlastně jiný, no. My jsme ten slunce a měsíc. Ona je slunce, já jsem měsíc, jo. Ona ozařuje ten měsíc a odrážíme to světlo. Tyjo, to je, no, wow. Se dopise doplňuje. To je hluboký. Jo. Končíme to na hlubokou notu. No to jo. Slunce a já měsíc. Ale mě třeba dělá radost jako sport. Já dělám spoustu jako různého sportu. Jako mimo tu jízdu na koni, tak chodím běhat docela často, a nebo chodíme les na stěnu s partou, nebo nevím, nebo nějaký workout jen tak. Takže pohyb. Ten je taky důležitý pro mě. No já jsem ráda s lidma, takže mě prostě udělají radost ty lidi. Na který zrovna... Jo, jako reálně jo, já jsem prostě strašně šťastná v práci. I když je to těžký, náročný často, nechám tady víc energie, než bych chtěla, s tím ještě musím nějak se naučit pracovat, tak jsem jako ráda, že jsem tady mezi lidma, protože to je bomba. Moc vám děkujeme, že jste si na nás udělali čas a že jste nám odpověděli na otázky, které byly možná trochu nečekané. A bylo super vás slyšet i v těchto krásných luxusních sluchátkách a nejenom o hodině. A my vám divákům děkujeme, že jste si na nás udělali čas a poslechli si náš skvělý Stolcast. Doufáme, že se vám náš podcast líbil stejně jako nám jeho natáčení. A děkujeme i vám posluchačům, že jste vydrželi až do konce.